Ahoj, děti! Podíváme se na stranu označenou číslicí 1, prázdný trojuhelník, a otevřeme první cvičení. Přečteme si zadání. Přečti a napiš kolečko. Matýsku, jak to myslíš? Tak, Matýsek, přečti a napiš kolečko. Aha, Matýsek přečetl. Napiš jednu přilbu. Jak se píše jedna přilba? Aha, to se místo té jedné přilby napíše jedno kolečko. Tak teď tomu rozumím. Ano, tady na velkém pergamenu mi to Matýsek také vysvětluje. Přečetl si. Napiš jednu přilbu, nemaloval ji, ale napsal jedno kolečko. Stejný počet. Jedna přilba, jedna, jedno kolečko takže si to uděláme tady v těch cvičeních. Napiš jednu přilbu, tak to nám Matýsek ukázal, že máme napsat jedno kolečko, no to se mi povedlo. Napiš jedno kolo, no kolo to je jeden kus, jeden počet, takže také jedno kolečko, i když kolo má dvě. Takže jsme se podívali na celé první cvičení.